Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásných očiček nádherného v popředí korzárka, v pozadí měděnka je. Ale já natáčím v momentě, kdy my budeme už předělávat pokoj, už se pokládá dneska linou. A když už se schyluje k tomu, že se kočičky zase vrátí zpátky do pokoje Maxíčka, tak vás chtěl jenom takhle krátce pozdravit. Jak měděnka už je starší kočička, tak korzárek je kočičí, naopak zase dědeček. A jsou to starší kočičky, které mají za sebou obrovské příběhy a jsou krásný, úžasný kočičí kamarádi, takže vám chtěli ukázat takovýhle pozdrávek. A korzárek tam leží v tom výběhu, v té boudičce a tady do mě něco duclo. Aha, ono to uteklo okolo, A krásný, nádherný, ještě se přidal strašidýlko. Ale já bych se chtěla vrátit ke korzárkovi. On tady, když tady dám nějakou mističku s jídlem, a jakoby přidáváme ještě do jídla, co se týče kapsiček, které jsou, říkáme, mokré krmení, tak já si ho tady ve výběhu pohladím. On tady bydlel už dříve. Když dám tu mističku s jídlem nahoru do pokoje Maxíčka, tak si ho jen tak nepohladím. Ale jinak je to plachý kocourek, takže takovýhle velký záležitosti tady máme a řešíme. Letos je přestavba, rekonstrukce, všechno možný, nemožný. Spousta událostí. Letošní rok je divočina po všech směrech, takže přátelé, držme si navzájem tlapičky, mějte se krásně a my se zase ozveme s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc.